reakce profesionála, když udělá level 100. Když má level 100, ty vole, trvá mi to 2 dny v expy, ty vole. Fakt, že to bylo hrozný, že si jim nějaký ten gear. Budu dělat něco a vrhnu se do nějaký super guild, budeme rajdovat každý den. Ty vole, konečně už ty má level 100, už, ty vole, protože tohle alta jsem expil celý 2 dny, to bylo prostě fakt hrozný. Reakce normálního bovkaře, když udělá level 100. Jo, dobrý, mám level 100, konečně, jo, už jsem se těšil, jo. Hodně to trvalo vyexpit, ale aspoň, že už to konečně mám, protože jsem se pak těšil, jo, takovou dobu, ale je to další můj alt, takže pohoda, jako jo, ale fakt jsem se těšil, protože tohle zase jsem se chtěl zkusit, bude to zajímavý za ní určitě hrát, a uvidíme, co se udělá, kámoši mi určitě poradí nějaký ty taktiky a rozhodně s nějak nemluvíme a budeme raidovat a v případě chodit nějaký ty beaches, takže je to paráda, no, že už mám tu 100, jo. Reakce začátečníka, když udělá level 100. Jo, ty vole, já, level 100, kurva, jo, ši, musím napsat na Facebook. Level 100 smajlík dvojtečka d. Já hoši, teď ještě všichni gratuluji, tady fotím si to do screenu. Jupi, mám level 100, haha, můj první level 100. Už se toho životě nedočkám, protože se nebudu mít, protože nebudu mít na game time. Reakce moje, když udělám level 100. Ty vole! Kurva, level 100 pičo, jo, kurva, jo, ty pičo, je to tam, kurva, jo, kurva, musím to jít zjít sem ven, kurva. Jo, pičo, je to tam, jo, je to tam, jo, je to tam, kurva.